každého dalšího videa, tak dneska tu máme už obronz, Ruško proti Ukrajině, jak jste mohli vidět, v oba týmy předtím prohráli, takže soutka je obronz, takže od několika dneska skončí. My hned se vrhneme na to, takže obronz, jdeme na to. Nechám tam 5 minut. Bude to, takže jdeme na to, dámy a pánové. Všechno necháme, jak je. Takže nemusíme to měnit, jenom potom budeme střídat, takže jdeme hned na to. Reklamy, no samozřejmě. Kombinule nebyly reklamy. Nevím. No nevadí, takže my jdeme na to hned. Takže Ruško, vs. Ukrajina, 18 stupňů, sluníčko, 36% bude pršet, takže asi nebude pršet, takže od několika dneska skončí Ruško, vs. Ukrajina. Takže bráně Ruska chytá Igor Anchichev, Jurus Hakrov, Dmitry Kambarovi, Igor Smolníkov, Vladimír Gronat, Alan Zekev, Aleksandr Semedov, Aleksandr Jarungov a bráně ukrajinské Putič, Havkov, Hingršek, Ikohar, Izeraz, Muzarenky, Hosen, Timson, Kursav, Milovský, Safanky. Uvidíme, kolik to dneska skončí. Jdeme na to, rozehrává Ruska, že se musím, a je to obronc, takže jdeme na to. A jak se já přidává Fidor Smolov. Fidor Smolov. Dneska je to o bronz, takže uvidíme, kdo vyhraje o bronz. Rusko nebo Ukrajina. Aleksandr Minulík. No, Milan Huk? Střílí teď. Bohužel. A teď je Aleksandr Mihalík, ale Mihalík krásně zabraňuje. Furt jde do hráčů. Zase Aleksandr a Denis Glouzav. Teď má míč, sebral. Denis Glouzav? Nikoho tam chtěl být. Denis Glouzav střílí. Brankář. Savkov. Jestli Denis... A Smolov, tam může vzít míč, ale už ne, bohužel. Timsok, Hosen. Smolov dostává 9. Fidor Smolov v nedávku červenou kartu, takže... jsou poslabení Rusko, takže za to byla černá karta, za podkopnutí velký. Rozehrává teda Muzaranky. Hosen. Aleksandr Semedov sebral míč. Přihrává, špatná přihrávka. Tím je schok. Ikohar jde s míčem dopředu. Muzaranky. Přihrává Milavskije furt. Přihrává. Teď může vystřelit Dimitr Kranář, střílí. Igor Anchev krásně chytá. Tam háží. Ale spadná Hadroja Melavský je. Střílí. A je to gól 1-0 pro Ukrajinu proti Rusku. Takže 1-0. První gól, takže 9 Melavský je. Rusko bylo v oslabení za červenou kartu, takže 1-0 pro Ukrajinu. Aleksandr Michal přidává Denis Glouzav? Teď mu to tam sebral. Hosen Kosav. U mě to vymyslí Kosav s míčem. Jde s míčem Kosav furt. Uvidíme, jestli Aleksandr Semer vezme míč a střílí, ale Igor Anchev chytá. Tam přihrává Dimitr Gimbov přihrává Jizerko. Ale špatná přihrávka zase. Safanky. Šové teď nemá šanci a střílí a těsně od tyčky. 10 Safanky těsně. Takže brankář Igor Anchev přihrává, takže vykopává. Kdo to chytá? Aleksandr Jeronky? Jeronky přihrává, špatná přihrávka, Hosen. Uvidíme, jestli vymyslíš tím Dimitr Kambrov. Ale krásný Dimitr Kambrov. Aleksandr Semedov přihrává, Aleksandr Michionk. Alan Zekev. Uvidíme, jestli dá góla. Střílí a brankář chytá Putiv. Vykopává Putih. Tím sok, ale Igor Šaminkov, bohužel, Milavský je. Uvidíme si, brání Vadim Gonat. Nezabránil. Mají šanci, teď sám jde na bránu, ale Igor Achev chytá. Byla to malá střela pro něj, takže vykopává teď. A mi chytá Aleksandr Michalov, ale tam přihrává Hosen. Aleksandr Semenov přihrává Aleksandr Minihong. Aleksandr Jeronky,
Vidíme, jestli si dneska dají gol. Ruškovi jsou v oslabení. Tam si dává Denis Grosa, vstřílí. A uvidíme, a je to gol. 1-1, Ruško dává gol. Dorovnává 1-1, vyrovnává. Pětka, Alan Zekev. 1-1, byl to krásný gol, tam přihrál, vystřelil, brankář tam tecl a krásně Alan Zekev zakopl a byl to gol. Teda v Melaště, Nuzeranky. A jako poločas, takže já doufám, že se vám zatím zápas líbí. Takže my budeme někoho střídat asi, jo, budeme střídat teda. Vystřídáme, jako já nevím, koho by se vystřídal normálně. Jo, Denis Glousahov půjde za... Alan Mixerkov, jo, on tam ne, takže půjde Kakarin, jo, takže takhle to stačí, jednoho hráče dneska vystřídám, takže my jdeme hned na to. Takže rozehrává Ruško, no a reklama samozřejmě, takže uvidíme, kolik to dneska končí o bronz, jdeme to 1-1. Takže jdeme na to. Takže rozehrává Ruško, Šachovanky, Milavské, Dořanky, Aleksandr Kakarin. Sebral míč. Uvidíme, jestli vystřelí teďka. Andruka Kanka střílí, brankář chytá puti. 48. minuta. Tam vyhrál míč Hosen. Safanky. Alan Zekev sebral míč. Aleksandr Jeronky. Aleksandr Jelenko přihrává. Aleksandr Semerov. Uvidíme, Aleksandr Semerov střílí a přestřeluje bránu. Cestka Aleksandr Semenov přesel bránu docela hodně, takže uvidíme. Brankář vykopává putiv. Nebo přehrává malou. Hingršek. Tým Sok. Běží tam teď Aleksandr Kakarin. Nuzeranky. Vidíme teď, co myslí Aleksandr Semenov. Aleksandr Semenov. A teď tam krásně Aleksandr Semenov. Ale bohužel, Milavský je. A byly tam fauly. Červenou druhou, setka Aleksandr Semenov dostává další červenou, nebo další červená karta pro Ruško. Aleksandr Semenov šestka. Dvě žlutý, dvě červený karty dneska dostali Ruško, takže Ruško je ve velkém oslabení. Ižarský. Timišok. Furt Timišok. Měme si vystřelí a střílí. Igor Anichev chytá. Igor Anichev přihrává Igor Smolingov. Igor Smolingov, Vladimír Gronat. Vladimír Gronat přihrává Aleksandr Michalink. Michalink přihrává špatně a teď Čími Šok. Nuzeranky. Vidíme Nuzeranky, co vymyslí dneska Nuzeranky. A Ukrajina má vodost víc hráčů dneska. Takže teď už tam nikdo nestihne dobět, maximálně Kambragov, nebyl tam. Silja v branky těsně, devítka Melaskie. Takže brankář Igor Anichev teď přihrává malinkou Igorovi Smolníkovi. Smolníkov přihrává Gronat, Vladimír Gronat. Špatná přihrávka, Melavský je. Sám na branku úplně, teď, takže uvidíme, jestli, ale teď už ne, špatná přihrávka podle mě. Takže, ale ne, furt Melavský má míč, střílí brankář Igor Anichev, chytá. Anchev přihrává Igor Smolinov. Spatná přihrávka zase Melavské. Melavské dneska krásně hra střílí Igor Anichev. Takže teď už tam ještě přihrává Denis Gambarov. Spatná přihrávka po druhý a střílí a je to gol. Je to 2-1 pro Ukrajinu proti Rusku v oslabení. Rusko teď špatně, devítka Melavské, podle mě Rusko strašně teď špatně, brankář to tam prostě přihrával, ale jako podle mě to byl jasný gol, protože brankář furt přihrával dopředu a nestihli to hráči furt stíhat, takže teď přihrává Aleksandr Michalink, že Aleksandr Kakarin, který byl ze střídačky, u něj je Kakarin, co vymyslí, ne, bohužel, tím Sok. Nuzeranky. Nuzeranky, furt Nuzeranky, vidíme, jde sám na branku, přidává Melaskie, vidíme, Igor Smolíhov tam běží za ním, Melaskie střílí, tady vykopá Igor Enchichev dopředu, vidíme, tam bude Melaskie, běží hodně rychle, bohužel, Aleksandr Melaskie tam nebyl, Igor Smolíhov teď chytil míč, přidává Aleksandr Melaskie, střílí Aleksandr Michalink a přestřeluje bránu.
Desítka Alexander Michalik, hodně dobrý hráč a přestřeluje branku, bohužel už ne, co napl, jsou v oslabení a 88. minuta, takže vyhrá dneska asi Ukrajina. Ukrajina přehrává z ranky. Melavský je 80, už je 90. minuta, za chvilku píška rozhodčí, takže uvidíme, jestli se vystřelí ještě dneska, ale už asi ne, už si nevystřelí. A je konec zápasu, už si neuvěřila Ukrajina, takže skončilo to dneska 2-1. Já myslím, že Rusko hrál taky krásně, že to skončilo 2-1, protože byli v oslabení, ale bohužel takhle to skončilo, takže třetí místo obronč vyhrálo Ukrajina, takže já doufám, že se vám zápas byl. Nezapomeňte dát like a dneska jsem vás poprosil o 9 lajků, minule jsem vás poprosil o 8, tak dneska o 9 prosím, takže já vás prosím a teď schod. Střely Ukrajina 11, Rusko 8, schod, dobrý střely 9, Ukrajina 9krát, Rusko 7krát, penalty 0-0, frekic velký fauly 0-0, corner kic, to jsou rohy 0-0, fauly Rusko 2, Ukrajina 0, offsidy 0-0, žluté karty 0-0. Červené karty, bohužel Rusko dostalo ty dvě červené karty, Ukrajina 0, možná by to bylo úplně jiný, ale na pořezon na Rusko 41% a na Ukrajinu 59%. Takže já doufám, že se vám zápas líbil, nebo napsat něco hezkého do komentáře a to bude dneska všechno, takže já se těším příště. Ahoj!